a to zejména na ochranu hlavy, rukou a zabezpečení nohavic proti vniknutí do kety. Pro případ pozdní návratu z porad je nezbytná dobrá viditelnost cyklisty. Děkujeme našemu modelovi. Většinu buslavských občanů bude inspirací spíše tento model, určený pro mulaře. Jistě ve vašem šatníku nechybí, ale stále je co vylepšovat. Pro mulařský vercajk je vhodné mít sebou kary, které mohou pro návrat z práce posloužit jako vhodný dopravní prostředek. Přímo ze záchranné akce doběhl na naše přehlídkové molo pan Hašik Dan. Před plameny ho chrání žáruzdorný oblek doplněný... Vyhlášenou událostí je v Bouslavicích Anenská slavnost. Ta je vždy spojena se spoustou zábavy a skvělých zážitků. Anenské slavnosti se v Bouslavicích velice vydařily, program byl velice pestrý a každý návštěvník si mohl vybrat z pestré nabídky, co ho zaujalo, co ho pobavilo. A v tomto trendu velice rádi budeme pokračovat a věřím, že nám diváci zanechají přízeň, abychom je mohli vždycky dobře v Bouslavicích pobavit. Součástí programu byla i specifická místní módní přehlídka. K vidění bylo velké množství modelů pro různé příležitosti, a to jak oblek správného včelaře či odění přísné paní učitelky. Svým dílem přispěl i místní starosta se svými dětmi. Akcí provázela osobnost známá jako Saxána, a to zpěvačka Petra Černocká. Bouslavický oříšek je zřejmě parta lidí, který dovede ty lidi trochu aktivovat a přinejmenším výborně pobavit, a mám pocit, že to publikum hrozně rezonuje a že jsou strašně vděční za to, že vlastně někdo pro ně tyhle věci tak organizuje, a dokonce myslím, že sami začínají být opravdu aktivní. Dech se všem tajil při kouzelnickém vystoupení Magic Andrew. Při této příležitosti však byli oceněni i pravidelní dárci krve z Bouslavic. Jsou to pan Lubomír Václavek, pan Daniel Bula, pan Daniel Bětek, pan Ladislav Zapletal, pan Tomáš Hajduček, pan Petr Tomášek a pan Roman Slaný. Děkujeme si zase doplnit ty krvinky červeným. Velmi správně, velmi správně. Myslím si, že ten program byl velice zajímavý a že se dobře pobavili. V neděli počasí se nakonec umožnilo úplně, bylo hezké, krásné počasí a navštěvnost mimořádná. Na Bouslavice opravdu mimořádná. Po 8. hodině odstartovalo očekávané vystoupení Pavla Dobeše, který svými texty písní baví doslova všechny generace. Mimo bohatý program zde byla pro všechny mlsné jazyčky velká škála různých dobrot, ale děti si mohly vyzkoušet i různé pouťové atrakce. Z pestré nabídky těchto slavností si tak prostě vybral každý. Z Bouslavic Markéta Jeníková.